Ahoj děti, podíváme se na stranu 30. Úvodní žlutý rámeček je o čem? Při zaokrouhlování na 10 je výsledkem takový 10 000, který je samotnému číslu nejblíže. Celé desetitisíce se zaokrouhlováním nemění. Takže my už jsme se se zaokrouhlováním setkali, známe zaokrouhlování dolů i nahoru a nyní se podíváme, jak je to použito při zaokrouhlování na desetitisíce. Čísla, která mají na místě tisíců, nulu, jedničku, dvojku, trojku, čtyřku, se zaokrouhlují dolů čísla, která mají na místě tisíců, pětku, šestku, sedmičku, osmičku, devítku se zaokrouhlují nahoru. Podívám se na tuto číselnou osu. Vidím. Tady na místě tisíců nulu, 1, 2, 3, 4, červená šipka mi ukazuje, jak je to zaokrouhleno dolů k nejbližšímu celému 10 tisíců. Celé 10 tisíce se zaokrouhlováním zauk nemění, to znamená, že 20 tisíc rovná se přibližně 20 tisíc. Tak a teďka modrá šipka. Na místě tisíců pětka, šestka, sedmička, osmička, devítka zaokrouhlujeme nahoru k nejbližšímu celému deseti tisíci. Tak tady jsou příklady 61 213. Chci zaokrouhlovat na deseti tisíce. Čili mě zajímá ten předcházející řád tisíce, zde vidím jedničku, jedničku zaokrouhluji dolů, je to něco podobného jako tady, takže rovná se přibližně nejbližší nižší celý 10 tisíc, 60 tisíc. 86 356. Chci zaokrouhlovat na 10 tisíce, zajímá mě předcházející řád, 6 tisíc, je tady šestka, takže tu zaokrouhluji nahoru, takže je to něco podobného, jako kdyby tady, 26 tisíc jako 86 tisíc, zaokrouhluji nahoru, k nejbližšímu celému, 10 000 je rovná se přibližně 90 000 a tohle je zajímavé. 4 326. No. Na 10 000 zajímají mě tisíce 4, zaokrouhlujeme dolů a nejbližším opravdu nejbližším nižším celým 10 000 je 0. 4 326 rovná se přibližně zaokrouhleno na 10 000. Nula. Tak a teď se podíváme do prvního cvičení, přečteme si zadání. Zaokrouhlete daná čísla na 10 tisíce. Tak, 84 514 na 10 tisíce. Zajímají mě tisíce, čtyřka, zaokrouhlují dolu, nejbližší, nižší, celý 10 tisíce je 80 tisíc. 35 tisíc na 10 tisíce. Zajímají mě tisíce, pětka nahoru rovná se, nejbližší celý 10 tisíc, 40 tisíc. Tak a teďka si chvíličku přerušte video, dodělejte si tady těch pár příkladů, no a za chvíli si ukážeme řešení. Tak, poctivě jste dělali, tak ještě něco zkusíme spolu. Na deseti tisíce zajímají mě. Tisíce pětka. Zaukrouhlujeme nahoru. 50 tisíc. Na deseti tisíce zajímají mě. Tisíce čtyřka zaokrouhlujeme dolů. 70 tisíc. A jak jste udělali tohle? No, tady žádný tisíce nejsou. No, 160 rovná se přibližně na 10 nula. Stejně tak jako jedničku zaokrouhlujeme na místě des, e, tisíců dolů, když zaokrouhlujeme na 10 000, a tohle je také nula. No, a tohle, jo, tady, tohle mě zajímá. No, takže to je 10 000. Tak, uvažovali jste stejně, jestli ano? Tak se díváme na řešení, které už se nám objevilo a kontrolujeme. Výborně. Tak ještě jeden příklad navíc. Takže třeba 79 571 rovná se přibližně na 10 000. Zajímají mě tisíce. Devítka nahoru rovná se 80 000. Tak já si myslím, že jste pochopili a dokážete čísla zaokrouhlovat na 10 000.